Mňau, Adolfíne. No dočičí, to je ale štíká teda kočička. Kdo jsi? Já jsem kočička z útulku Teplické kočky. Útulek Teplické kočky miluju, o tamtad mám přece Milku. Ta se ale má. Co pro vás můžu udělat? Bylo by skvělý, kdybys podpořil náš útulek. Takže byste chtěli marmeládu na podporu vašeho útulku? To bys pro nás vážně udělal, já tě za to pomazlím. No tak dobře, vyrobím, slibuju, že vyrobím. Tak ani cvaj. Jdeme na to! Zdraví, dámy! Se uvidíme, ne, tímhle, já jdu jenom za marmeládou! Jakou vaříte marmeládu? Jahodovou, Adolfíne. Perfektní vás jste dal. A vy vaříte jakou? Taky jahodovou. Jahodovou, ale já potřebuji jahodovou delfínovou. Mám nápad, moment. Hapče! Ne. No to jo. Marmeláda už je hotová, dámy? Ano. Musíš to nalít do skleničky. Ale to není problém, to zvládnu. Asi neudělal dobře. Výborně, dámy, kolik už jich máte? 25. To je málo, ještě 10 tisíc. Ježíš, já na to nemám. Ježíši Kriste, jde pro dobrou věc, hysterko. Marmelády jsou hotový, co teď? Bylo by skvělý, kdybyste měl kozní marmelády vlastnoručně podepsat. Je rebelie. Dobře, tak já je teda podepíšu. Marmelády s příběhem .cz/Adolfín. Když si koupíte moji jahodovo-delfínovou marmeládu, podpoříte útulek Teplické kočky, odkud je i tahle micina, která už tam letí zpátky. Marmelády s příběhem .cz/Adolfín. Cítím úplný hovno za tím sklem.